Evi, ty jsi zmínila baby vaky, nosítka, kdy uh, lidé nebo maminky, tatínkové, kteří používají tak uh, častým důvodem je ten blízký kontakt s tím miminkem, tělo na tělo, to, že se miminko uklidí. Uh, tak takovým jako protiargumentem, proč nepoužívat peřinku, je to, že tato neumožňuje ten kontakt tělo na tělo. Je to tak, anebo se nemusím bát, že s užíváním peřinky nějak omezím uh, ten kontakt se svým synem? O, opět je to asi jenom o způsobu využívání té peřinky, protože já tu peřinku doporučuji využívat k odpočinku a ke spánku, kdy to dítě učím ležet těžištěm na celých zádech, vnímat střed těla, dobře dýchat, trávit, vnímat osu. Podkládám ho tak, aby mělo rovnou zvednuté lehce nožky a ručky, aby ta zkratka byla k tomu, aby se naučilo zvedat ty nohy a ruce nad těličko samostatně a aby začalo posilovat ty svaly na horní části těla, krční, když se chce podívat směrem k nožičkám, ručičky, když je zvedá, tak posilují zase prsní svaly a když zvedá nožičky, tak bříšní. To je velice důležité, takže tam ta separace nějaká není, protože když to ten rodič položí to děťátko jenom na tu peřinku, přichází k němu v ose, tak může být krvně právě i nahé a může se nad něho naklánět, komunikovat s ním, laskat ho a nabízí mu ty nejlepší podmínky, aby dobře nastartovalo svůj vývoj. Když ho kojí, tak je to úplně stejné, e, kdy, e, protože položí to děťátko na peřinku, opět se ty cípy zahrnou, dokonce i tak nízko, že to děťátko leží potom i bo, na, bokem na peřince, ale už těličkem, třeba nahatým těličkem, tělo na tělo maminky. Maminka se může také svéknout. Tady je důležité, aby to mít jenom jako podložku, aby to ne, při kojení tomu dítěti nabilo zase ten pocit, jistoty, bezpečí, pohodlí, aby mohl veškerou svou energii potom věnovat jenom tomu sání. V náruči málo kdy učím nosit dítě v peřince to do peřinky doporučuji zabalit to dítě jen v případě, že přijde návštěva, která si není zcela jistá tou manipulací s dítětem. Rodičům záleží na tom, aby se děťátkem bylo manipulováno správně, protože si uvědomují, že každá ta manipulace ovlivňuje zapojování různých svalů toho dítěte. Takže když jsou tady strachy na obou stranách, tak se může to děťátko zabalit do lehoučké peřinky, do té nejlehčí, třeba do toho dráčka, kterého jsme záměrně vyvinuli tak, aby se na ně mohlo jenom přebalovat, převlékat před koupáním, po prostě nabízet jenom to pohodlí a také balit, aby to bylo lehoučké. Takže se to děťátko zabalí a pak i v té perince, když se předává babičce, dědečkovi, te tam sousedkám, přátelům, tak se všichni cítí jistě, že? Budeš se cítit jistě ty, jako máma, která na tom záleží, bude se cítit dobře i ta návštěva a i to miminko zůstane naprosto klidné a uvolněné. To je snad jediný moment, kdy je zabalené a kdy tam by ta separace byla, ale zase je to ku prospěchu věci. A co se týče té separace, tak se mi spíš naopak zdá daleko více separované dítě, i když leží tělo na tělo maminky hodinu, dvě, tři, a nebo třeba jenom 50 minut nebo 30 minut, to už je úplně jedno, ale tady je to kolikrát bezkontaktní, jo? že sice na jedné straně kontakt kůže na kůži, maminka jde a něco si vyřizuje, s někým komunikuje, ale to dítě ve finále je tam psychicky daleko víc samo, než když leží proti mě na, nebo na, na podložce přede mnou, na tom hnízdečku a já se mu zcela věnuju, komunikuji s ním tváři v tvář, oči v oči, face to face, že? Ne, ono vidí má mluvidla, ano, mohlo by vidět má mluvidla, i když bude na mě třeba v tom šátku, ale muselo by u toho zaklonit hlavičku. Tím pádem ta váha té hlavičky najednou působí na tu páteř ve velké zátěži, protože tam dojde ještě navíc k záklonu, takže tam dochází k přetížení té krční oblasti i bederní krajiny. Takže s tou separací je to, si myslím, naopak. Že čím více já můžu komunikovat s tím dítětem na podložce, po případě v náručí, kde ho zároveň příjemně fyzicky unavím a psychicky uspokojím, tak jsem s ním v daleko větším kontaktu a ještě takovém nadčasovém, důmyslném, smysluplném kontaktu, než když ho jenom zachytím na své tělo láskyplně. Já vím, že to vypadá láskyplně. já jsem tak také nosila a také jsem to tak cítila, ale cítím sama, že tenkrát jsem s těmi dětmi byla daleko méně, než jsem s dětmi dnes. Mm -hmm.